Odnača. Máte nějaký rozhodčí ještě? Máte ještě. Jdem do úderu. Hrajte čuráci. Pak do alfu chci. Tady děti ne. Tam bylo jako, to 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 bylo j
A jeden devítku chytnem, jo? První. Ale, já to už jdu a to, já to dobrý. Dobrý, tak jo. Tak a líp, jo, líp. Je to je škoda.
podával zase já, bych ho vyhrál. Tak mu nesmí mohli být na tom, podával zase já. Dáme si obu, jo, jedem, ať něco chytám. Nebo všichni, jedem, jedem. Dáme si obu. Jedem na vítem, jo? Pojď!
To je moje. Zkusím kopat na levačku, nevím, jak budeme na levačku. Řekl, ne, Tričko si uvidíš. Tričko si uvidíš. Hezký ser. Jdeš na nyní. Set. Ty vole. Ne. Výborně. Výborně, Adame. Která leší. Přidáme, jo? Skvěle. Na blok. Ty příhrad prostředka. Pojď, Mario. Toto zkusí spaty, jo? Nina. Mario, pojď. Jedem. Co máme tu dělat? Pojďte do prostředka na hra. Jo, stěneš na blok. Jo. Dva leváci, vole, to se jen tak nevidí. Dá se říct takový unikát. Pán. Poli, to je jazz, vole.
Tam na hru. Tak se já Peťo. Vy. Já. Hezky. Jo, byl jsem takhle člověče. A to, že jsi šel na druhou stranu. Koukejte na ten blok, jestli uteče nebo ne. A řekněte, tak neuteče. Tohle máš, jo? Vy! Pojďte na to. Volej, volej, dělej. Slychám! Dobrý. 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 Zůstáváme, jo? Tam. Teď jo, přepáč.
zátkem. To muselo přijít. Neskazit, jedem. Oh, shit!